Ty jo, pamatuju si na době, kdy jsme do té sprchy chodili spolu. No jo, ale to je luxus, který si rodiče třech minin fakt nemůžou dovolit. A navíc šestí neděli. Ale víš jistě, že to není jenom nějaká pověra. Ne, to fakt není. Běž, dneska nás čeká plný den. Přebalování, krmení, uspávání, to jsou atrakce, věď? To jo. To je tak hezký, jak vy dva se máte rádi. Snad vám to vydrží. To víš, že nám to vydrží. Je to bezvadný kluk. A jak to tak sleduju, tak i jako táta je výborný. To jo.